NVR je ve vážných provozních problémech a není to specifikum NVR. I těžební sektor v Polsku má vážné problémy. Polská vláda tento týden oznámila poměrně masivní restrukturalizační plán. Dojde k masivnímu propouštění, k uzavírání dolů. A jednoduše řečeno, management NVR stojí před velmi těžkým cílem a to jsou příliš vysoké těžební náklady. Ta surovina lehce dostupná již byla vytěžená a pokud těží surovinu uhlí z hloubek větších než 1 km, tak to prostě sebou nese vysoké těžební náklady. Není to nic jednoduchého, plus je firma zadlužená. Jak to vidí Jiří Hrabal, má smysl vůbec se do akcí NVR teď pouštět a třeba i spekulativně? Já na tuto otázku nedokážu odpovědět. Já v podstatě bych jenom doplnil a řekl to možná více jednoduše. NVR bylo, je a dále bude v podstatě o cenách uhlí. Bude to čistě sázka na vývoj téhleté komodity v tomhletom regionu. Bohužel jako nedá se předpokládat, že by v nejbližší době došlo k nějakému výraznému nárůstu téhleté komodity. Jestli má do toho cenu investovat, to si musí každý zvážit sám. Na druhou stranu cena téhleté akcie je velmi nízko, je to zhruba kolem 40 halířů, spadla 98%. V podstatě by si investoři měli uvědomit, že 98% dolů není to, co 98% nahoru, ale víceméně to bude o tom, jak se podaří, nebo jak bude reagovat na ceny uhlí, jak se podaří dotáhnout do konce restrukturalizace tyhlety společnosti. A s tím v těchto malých objemech je to jeden z nejvíce volatilních titulů, takže je to opravdu pro asi rizí spekulanty. Martine, jak to vidíš ty? Protože hodně klientů řady českých makléřských firm vlastně v NVR zůstalo. Prostě teď mají NVR a co jim říkáte? Já bych jenom možná se vrátil k NVR. Je to smutný příběh toho, co umí komodity, protože často vám někdo říká komodita, to bude mít vždycky cenu, je to omezené množství. Ale vidíme na ceně uhlí, vidíme dneska na ceně ropy, vidíme i elektřina, svým způsobem je také komodita. Co to můžou komodity dělat? A samozřejmě cena uhlí dlouhodobě na těchto hodnotách zřejmě nemá být, má být někde jinde. A já věřím, že půjde nahoru. Otázka je, jestli až cena uhlí půjde nahoru, jestli to ještě společnost NVR bude. Jestli dokáže přestát právě tu dobu, která dneska je, která může trvat rok, ale může být ještě delší. A já si myslím, že tuto chvíli, co radit akci NVR, já si myslím, že to je příběh dneska už pouze pro rizí spekulanty, kteří můžou velmi málo investovat a ztratí buď úplně všechno, nebo v případě záchrany NVR a změny ceny uhlí, tak samozřejmě tam může být obrovský potenciál směrem nahoru. Ale je to výhled určitě delší než jeden rok.